Číselný obor 0 až 100, strana 1 cvičení 2. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. Budeme porovnávat. Budeme porovnávat 56 s číslem 78. Znázornění zde není. No, můžu si pomoci číselnou osou. Takže, což to mám? Porovnávat, kdo si to zapamatoval, 56 s číslem 78. Tak vyhledám na číselné ose 56, 50, 55, 56. 56 najdu tady, porovnávám se 78, 70, 75, 6, 7, 8. Takhle, 78. No a číslo, které je více vpravo, tak je větší, čili doplním 56 je menší než 78. Tak vrátím se na stránku, doplním tady 56 je menší než 78. Můžu si tedy pomáhat číselnou osou, ale. Tu číselnou osu třeba někdo někde ztratil, anebo ji zrovna nemá u sebe a potřebuje porovnat. Tak musíme si pomoci jinak, nějakou jinou znalostí. Vidím čísla 69, mám porovnat s číslem 39. Tak, čím začnu? Porovnám desítky. 60, 30. A to mi už stačí v tuto chvíli. 6 desítek je více než 3 desítky. 69 je větší než 39. 81, 92. 80, 90, 80 je menší, takže 81 je menší než 92. Kdyby tady bylo někde, kde je stejný počet desítek v obou číslech. Máme tady takový příklad? Nemáme tady takový příklad. Takže jednotky nám nikde nerozhodnou. Tak si nějaký takový vymyslíme. 53 porovnáme s 55. Čili desítky nám nepomohly, tak se podíváme na jednotky a v těch jednotkách vidíme 3 je méně než 5, čili 53 je menší než 55, ale tohle je hodně lehké. Takže já si myslím, že zvládnete celé cvičení levou zadní.